Tak, krásný den. Já vás tedy vítám u nového videa. Doufám, že jsem vyřešila ty technické problémy, které jsem měla u minulého videa. Vím, že ta kvalita byla úplně hrůzostrašná. Tak moc doufám, že už to teď bude lepší. A co v dnešním videu uvidíte? V dnešním videu uvidíte hlavně příběh naší lednice, respektive příběh lednice, kterou jsme objednali, zaplatili a nedorazila nám. Dál vám ukážu určitě zase nějaký recepty, co jsou na blogu, vám připomenu. A potom jenom nějaký takový rychlovky, který si tady vaříme třeba k obědu. A na to vůbec jako recepty nedávám, protože většinou to nevážím, je to jenom tak, co bylo doma, zapéct a smíchat a tak. No, dál se určitě podíváme na zahrádku, protože tam se od minulého videa o zahrádce událo strašně moc změn, protože tam všechno červená, zelená, žloutne, zvětšuje se, roste a dozrává. To vám určitě taky ukážu. No a ještě musím říct, že jsem nečekala, že mě to takhle začne bavit. Ale když třeba teď Adélka spí, tak já si tady takhle pokecám a až se zbudí, tak zase začnu mluvit v dvou slabičných větách nebo jako spíš jenom slovech. Ale to je jako úplně normální, přirozený, to jako není žádná stížnost. A další věc, co jsem teda si všimla, je, že celý video, i když je natáčený spoustu dní, tak mám tady to tričko. A to musím říct, že já ty trička mám tři. Stejně tak, jak uvidíte, že když se mi něco líbí pro Áďu, takže ji to koupím ve víc velikostech nebo víc kusech, tak já mám prostě tyhle trička tři a vlastně je fakt nosím jako pořád, ale peruje. Tak jdeme na to. No ahoj, no ahoj, Bobí. Čau, Bobíku. No, Bobíku, ty páš jak Bruno, akorát jsi černý nebo černá, já nevím, jestli ty ta nebo ten. A ještě jsem chtěla ukázat, co mě hrozně příjemně překvapilo tou kvalitou materiálu. Je to teda oboje bavlna, ale je to hrozně taková jako příjemná bavlna. Fakt jsem to nečekala, ani že to bude jako takhle taková silnější a fakt hrozně jemná, příjemná. Je to takhle rozepínací, stálo to stovku, takže to je za mě super. Ale teď tahle druhá věc. To je pyžámko, tak je to bavlněný. A ten materiál je taky hrozně příjemný. Je to takový podobný, jak to druhý bodičko. No ale teď to šití, ušití. Trošku to potvrdilo můj pocit ze Sinseje, že to je něco jak AliExpress, jo? Protože tady, jak je to takhle ušitý, tak vlastně je tam, je to skrabacený. A to skrabacení takhle je tam prošitý. To je, jak kdybych to šila já normálně. To se mi jaký občas stává, ale na spaní to bude dobrý. Materiál je to příjemný, ale to ušití teda nic moc. Tak, předpověď na víkend není úplně jako nejlepší. V plánu bylo teď nanosit dřevo. V předpovědi tam je na víkend jako nějakých 16 stupňů. Dneska s Áďou máme něco jako rýžový salát. Je to vařená rýže a do toho je přidaný tuňák, je v tom hrášek, jsou v tom rajčata, pažitka, jarní cibulka, pár oliv, ta zelenina je tam přidaná zastudená a pak tam je citronová šťáva, já už ti dám, a
Pak je v tom citronová šťáva a oliváč a trošku pepře. A je to moc dobrý. Taková rychlovka. Já jsem si tady udělala těsto na koláč. Je ze 150 g hladký mouky, 50 g cukru krupice, 2 žloutků a 90 g másla. No a teď si ho nechám v lednici. Stačilo by třeba tak hodinu, ale já teda si ho nechám v lednici, než natrhám rybí. Teď se musím domluvit s Áďou, jak to vidí a jak nám to půjde. Jo, a jinak recept najdete na blogu, jako asi tak všechny, co tady ukazuju. A tam je napsáno, že by to máslo mělo být studený a já jsem tady teda měla máslo od snídaně, co jsem zapomněla uklidit, takže nebylo úplně studený a úplně v pohodě se to těsto udělalo. Takže bych to zase nehrotila. Teďka ho nechám vychladit, no a nějak půjdem na ten rybíz a pak budem pokračovat. Náplň do koláče děláme z půl litru mlíka, jednoho pudinku a 2 lžic krupicového cukru. Příběh lednice. Mám tady pro vás takový povídání, kde si nekupovat lednici. Nějak jsem nečekala, že se tohle může stát v roce 2022. My jsme teda měli jenom takový 2 malý požadavky, že ta lednice by měla mít 170 cm, protože bude stát pod klembou, nebo doteď stojí pod klembou. A zase není taková sranda sehnat lednici, která má 170 cm, zase tam takový výběr není. A my teda navíc, nebo já jsem chtěla retro lednici, protože se mi to vždycky líbilo. No, prostě jsem chtěla retro lednici. Co jsme vybrali? Vybrali jsme lednici od firmy Klarstein. Kupovala jsem to přímo na stránkách klarstein.cz, což jsou vlastně stránky přímo od téhle německé firmy. Nenapadlo by mě v životě, že to budou nějaký podvodníci. Koukala jsem na jejich hodnocení, které měly na jejich stránkách, na vlastních. To si myslím teda teď trošku, jestli tam píšou sami, protože potom, když začaly ty problémy, o kterých vám řeknu, tak jsem našla na zboží.cz a na takovýchhle různých těch portálech, kde hodnotí firmy, tak tam teda je to hodnocení dost tragický, ale to bohužel mě teda předem nenapadlo,
Jak jsem se nechala uspokojit tím hodnocením, co měli na těch jejich stránkách, prostě plus tím, že to je německá firma a že to je přímo jako e-shop té značky. A co se teda stalo? Dneska je to 14 dní, co jsme objednali lednici. Lednice měla mít doručení do 3 pracovních dnů. První mail, co mi přišel, tak vlastně první a jediný mail, bylo potvrzení ty moje objednávky. No a potom už se nic nedělo. Předminulý pátek už tu lednici jsme tady měli mít a já jsem teda v pátek poprvé poslala mail na tu jejich infolinku, jestli je teda nějaký problém, že ta objednávka ještě neodešla, takže asi zřejmě v ten pátek doručena nebude. Na ten mail mi doteď nikdo neodpověděl, takže potom jsem ještě odpoledne volala na infolinku. Takže první, s kým jsem na infolince mluvila, byla nějaká paní, která vůbec nic nevěděla a říkala mi, že prostě tam tu objednávku vidí, vidí, že je zaplacena, ale vůbec neví, proč ještě neodešla, že se na to koukne, ale že vůbec ani neví, odkud ti budu odesílat, jestli teda z Čech nebo asi nejspíš z Německa, když se nic neděje, ale že vůbec nic neví. Takže to byl teda první telefonát. Telefonát následující týden. To jsem mluvila s nějakým pánem, telefonát teda číslo 2. Takže pán se hrozně divil a říkal: "No to ale je strašně divný, já to tady vidím, že to máte zaplacený. Vy už tam tu lednici byste dávno měli mít, to je teda hrozně divný. Tak já nevím, jestli ta lednice už není vyprodaná." Tak mu říkám, děláte si ze mě srandu? Vy teda jako prodáváte vyprodaný zboží, protože doteď na stránkách máte s doručením expresním do 3 dnů a prostě tak, jak jsem to já objednala, tak doteď to tam máte. A teda mi tvrdíte, že to je vyprodaný, takže prodáváte vyprodaný zboží. A pan říká: "No ne, to není možný, to není možný, tak já se na to nějak kouknu, ale vidím, že to tady máte zaplacený, takže vy už byste to měli mít dávno doma." No, ale nic, lednice nikde. Čtvrtý kontakt bylo, už ze zoufalství jsem nevěděla, kam jim napsat, tak jsem jim psala na Instagram zprávu. Zprávu si nikdo nepřečet, takže pak pod poslední příspěvky jsem jim tam napsala jak na český Klarstein, tak na německý, normálně slušně, že jsem jim teda posílala zprávu, že mám problém s objednávkou a že se mnou nikdo nekomunikuje, jestli si tu zprávu moji můžou přečíst. Takže výsledek byl po asi 2 dnech, že tenhle veřejný příspěvek smazali a z Německa mi odpověděli, že to prověří a už se nic nestalo. A z českého Klarsteinu mi odpověděli, že je tam nějaký problém s platbou. Nicméně pán předtím na infolince mi tvrdil, že vidí, že já to mám zaplacený a v mojí bance žádný problém nebyl, takže nějaký bordel u nich. Protože se dál nic nedělo, tak jsme uskutečnili telefon čtvrtý nebo pátý a tam teda už pán byl docela takový arrogantní, ani se vlastně se mnou moc nebavil a řekl: "Bruno." A řekl: jo, já, no, to já to vidím, to tady řeší kolega, já mu řeknu, ať vám zavolá." Já říkám: "A máte tam teda na mě kontakt, protože ještě doteď mě nikdo nezavolal, už jste mi to slibovali několikrát." "No jo, tak to jasný, to tady vidím všechno, že kolega vám zavolá." No, takže ten byl takový docela arrogantní, samozřejmě, že kolega nezavolal. Takže když kolega nevolal, tak pak v pátek vlastně přijel z Denda a já jsem mu to říkala všechno, co se děje. No, říkala jsem, že s nima není domluva, takže Zdeněk už řekl, že teda jim taky zkusí zavolat. Nebo že tam zkusí zavolat a uvidí, co mu řeknou. A už to pak asi nějak psychicky nevydržel, protože pán mu pořád tvrdil, že lednice je skladem a že u ní žádný problém jako není, že nechápe, proč jako to neposlali, ale že to mají skladem. A nakonec už to z nějak psychicky nevydržel a tu objednávku stornoval. A co se stane u Klarsteinu, když stornujete objednávku? Vůbec nic se nestane. Nepřišlo mi žádný potvrzení, žádný mail, nic. Po bance jsem měla tu platbu pořád jako, že tam visela. Já jsem ji nemohla zrušit, takže jsem volala znova. Dovolala jsem se nějaký paní, říkala jsem jí teda, co je za problém, že jsme tu objednávku zrušili a že mi nic nepřišlo, žádný potvrzení. Paní říká: "No, ale to posílá automat." Tak říkám: "Asi jaký špatný automat, mě ale nic od vás nepřišlo. Mně jediný mail, co přišel, bylo první potvrzení objednávky, pak už vůbec nic." Takže mi řekla, že vlastně to posílají, to potvrzení o stornu, až když vrací peníze. Tak jsem říkal, co je to jako za blbost, musíte mi poslat teda, že jste to stornovali a pak třeba mi vrátíte peníze, ale ne, jakože třeba já teď budu čekat, já nevím, 14 dnů, než vrátíte peníze a pak teprve pošlete o stornu mail. Tak najednou začala teda tvrdit, že mi to muselo už přijít, že to posílá ten automat automaticky hnedka po zrušení. A řekla mi: "A jestli chcete být klidnější, já vám to klidně napíšu osobně a pošlu vám to na mail." Tak říkám: "Tak prosím, tak mi to napište." No, takže asi po hodině mi teda od paní přišel mail a
ten jsem přeposlala do banky, tak uvidíme, jak to teď půjde rychle. No nicméně, kdyby někdo měl takový nápad objednávat něco u klarstein.cz, tak to fakt nedělejte. A výsledek teda je, že si objednáme asi od jiný značky ledničku, která je de facto stejná, ale má teda trochu větší spotřebu, ale ono zase pak to nebude ve finále. Zase je trochu levnější, no. Takže příběh lednice. Odstrašující příběh lednice. Dneska je čtvrtek 28. července a je to 10 dnů od objednání lednice. Komu to nepřijde teda moc, tak ta lednice měla mít dobu doručení celkově 3 dny a vlastně ještě ji ani neodeslali. Včera už jsem teda nevěděla, kde je mám kontaktovat, protože nikde nereagovali, takže včera jsem jim posílala zprávu na Instagram na jejich stránky, tam si to nikdo nepřečet, takže jsem pak pod nějaký nejnovější příspěvky jim tam napsala, jestli si to můžou přečíst. Normálně jako slušně, že mám problém s objednávkou a že jsem jim teda posílala zprávu, jestli na to můžou kouknout. Výsledek byl to, že ty zprávy tam smazaly, ale odpověděli mi teda z té německé stránky, že se na to podívají. Z české stránky zase nějaký prostě sliby, že měli problém s platbou. Což jako mě to odešlo prostě v pořádku, v bance žádný u mě problém nebyl, takže oni tam mají nějaký bordel. No nicméně se mi od té doby zase nikdo neozval, lednice je pořád neodeslaná, na stránkách mají pořád jako na doručení do 3 dnů, tak už nevím. Jinak kdyby někdo chtěl vědět, proč tu lednici už tady chci mít, tak mimo jiný, já jsem ji před 3 dnama odmražovala, už jsem ji odmražovat nechtěla, ale před 3 dnama jsem ji odmražovala a jako tohle to tady vyroste za 3 dny, úplně to leze po té poličce. Takže jako už fakt by se hodila nová. Dneska je pondělí, už je 1. srpna. A dneska je to přesně 14 dnů, co jsme si objednali novou lednici. A? Stará lednice. Tak, dobrý ráno. Dneska je úterý 2. srpna a my dneska jedeme s Adélkou na otočku na očkování do Prahy. A akorát mi přišel balíček ze Since, kde jsem mi ještě doobjednala nějaký ty bodíčka, co se mi líbily. Ano, Adi? Přišly ti bolíčka, viď? Pyžamka. Tak. Takže jsem ji tam ještě objednala jednou, třeba ve větších velikostech, to já takhle dělám normálně, když jsem s tím spokojená, je to pěkný, za dobrou cenu taky vezmu prostě třeba 3 velikosti navíc. A mezi tím mi volali z Klarstein. No, volal pán, že teda mi slíbil, že se mi ozve, já jsem to čekala dřív, ale dobrý, tak aspoň že zavolal. No, ale co mi řekl? Řekl mi, že teda pořád neví, proč tu lednici nemám, proč mi ji neposlali. A jestli teda tu objednávku chci stornovat, tak mu říkám, ale já už jsem ji stornovala, manžel ji stornoval v pátek a já jsem ji stornovala včera, protože nám nepřišlo potvrzení, tak jsem k vám ještě jednou volala. On to tam vůbec neviděl, říkal, že nevidí, že je stornovaná, že tam normálně pořád je, takže ji teda stornuje. Takže ji stornoval po třetí, jako já tuhle firmu vůbec nechápu. A byla jsem docela zvědavá, jak to bude ušitý. Tohle je trochu lepší, ale stejně jako tady to trošku. Teda vidět, trošku to tam zkrabacený a přešitý je. Tady, no. Tady malinko taky nahoře. Ale to je teda lepší než u toho prvního pyžámka. A já říkám, jako ten materiál je hrozně příjemný a nějaký tady malý vady na spaní, to stejně bude jedno, stejně z toho brzo vyroste.
sobota a přijela nám lednice z Alzy. No, mimochodem je 6. července a od Klarsteinu pořád nemám zpátky peníze, ani lednici teda. Tahle stavba je nádherná, krásná, mám radost. Dneska budeme mít k obědu zapečený cukety. Mně to teda vůbec nevadí, ta velká úroda. Snažím se je sbírat takhle celkem menší, když to vyjde, ale ono občas se tam objeví obrovská a člověk s tím nic neudělá. Pak třeba čalamádu na topinky, to je taky super. No ale abych se dostala teda teď k tomu obědu našemu. Jsou to teda rozkrojený cukety, který jsem trošku pokapala olejem, osolila. A ta směs je krutí maso, je tam půl kila krutího masa, je tam půlka cibule, hrst vařený rejže, pak tam jsou asi 3 lžíce jemného ajvaru, kmín, pepř a čedár na kostičky, kterým to ještě trošku posypu potom, než se to dopeče. A takhle to teda zapeču. Ještě je to trošku podlitý vodou a v remosce to zapeču. Počkám, až přijede traktor. Dneska je pondělí, je 8. srpna a já bych tohle video ukončila s tím, že lednici máme, je z Alzy a přišla rychle. Od Klarsteinu teda lednici nemáme, jsme objednávku, kterou nedodali, 3x stornovali a zatím nemáme vrácený ani peníze, protože v rámci urychlení objednávky jsem jí zaplatila kartou. Tak zatím dělají mrtvý brouky a peníze si drží. Tak snad je vrátí, uvidíme. Musela jsem teď doříct do kůly, tam strašně svítilo sluníčko a mžourala jsem. Tak já doufám, že vás video bavilo, že jste třeba zjistili, kde nenakupovat spotřebiče, zase nějaký recepty. Doufám, že jsem vyřešila takový technický problémy, co jsem měla s předchozím videem, kde ta kvalita opravdu byla hrůzostrašná, to vím. Někde se jezdí auta. Kde ta kvalita byla hrůzostrašná, to vím. A já zase něco natočím, tak zatím, pa!